Ahoj děcka, dnes můžeme v kostele slyšet číst modlitbu královny Ester, která prosí Hospodina. Pomoz mě opuštěné, nemá mimo tebe jiného pomocníka, pane, neboť mi hrozí nebezpečí. A tobě teď Ježíš říká, čeho se bojíš, pověz mi o to. Poté, co Ježíši odpovíš a třeba mu i své obavy napíšeš, zaposlouchej se do těchto jeho slov. Pověz mi o všem, čeho se bojíš, co tě trápí, z čeho jsi smutný. Když mi o tom povíš a pozveš mě do svého strachu, budu tvým světlem v této temnotě. Já proměním tvou situaci, protože kde jsem já, tvé světlo, tma se dává na útěk. Já mám každý tvůj problém pevně ve svých rukou. Nemusíš se bát, všechno dobře dopadne. Ať vám žehná ten, který nám v našich obavách pomáhá, Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dnes napiš Ž na třetí pomlčku v bublině u dítěte.